Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Markéta Jeřábková, nejlepší házenkářka České republiky za sezónu 2019-2020. Jejíž příběh si můžete přečíst na Bez frází pod názvem Jeřábovo ségra. Markét, ahoj. Ahoj. Markét, jak jsem zmínil, tvůj příběh se jmenuje Jeřábovo ségra, což u nás tady v Plzni vůbec není divné, jestli to říkám dobře, tak myslím, že ani na jihu Čech by se nad tím nikdo nepozastavil. Nicméně ve zbytku republiky to tahá za uši. My, jak jsme na to zvyklí, víš vůbec, jak by to mělo být správně? Asi Jeřábová sestra. To je dobře ty. A když maturovala jsem. Nastudovala jsi. Když normálně používáš český jazyk, tak jsi hrdá na to, odkud si používáš tady ty plzeňský výrazy? Já si myslím, že každý asi po první větě, pokud na něco poukazuju, jako tu ten a tu ta, tak si myslím, že to asi každému jako z ostatní části republiky trhá uši. Takže já jsem hrdá na to. A myslím si, že to je i dost na každý ví, že i u nás doma s přítelem jsem ho už dost často přistihla, že už je nakažen taky. Že už taky říká tuto a tuto. A ten není tak zdaleka. Ten je, to můžeme zmínit, ten je z Písku, takže jeho Čech. Jsou třeba plzeňský slova, který vyloženě používáš ráda? Jak už jsi zmínila, třeba já taky miluji používat tuto, když můžu. pro všechny ostatní to znamená tohle, tento a tak dále. Já ještě ráda jako, myslím si, že říkám nastevřít okno, nastevřít dveře. Myslím si, že to taky není jako úplně oblíbený a vím, že to jako spoustu lidem ani neví třeba ve finále, co po nich jako chci, když chci jenom to okno pootevřít. Přesně tak. Takže jo, jako jsou věci, že si myslím, že tím jako, že mluvím určitě plzeňsky. Mm-hmm. Se to asi nedá nějak popřít. Děláš vošouchy? Dělám i vošouchy, no. Ale to možná se jako častěji používá bramboráky, no. Ale i vošouch. I vošouch děláš. A přicházíš díl nebo přicházíš pozdě? Jednoznačně přicházím díl. A třeba víš co, je dobrý si uvědomit. Byla spousta věcí, který jsem třeba neznal. Já jsem třeba nevěděl, že kulík lidi vůbec nikde mimo Plzeň jako nepoužívají. Mm-hmm. Víš, co je kulík jako česky správně? No je to česky správně kolíček. Na prádlo. Většinou na to používáme. No, taky říkám jenom kulík. Já jsem nikdy neřekla kolíček. Aha. Nebo třeba paňára, takovýhle věci, které jsou... Paňár, ano. Paňár se uchytil i u nás doma a taky bylo... Nejdřív jsem musela vysvětlovat, o co jde. A teďka už jako je z toho spíš taková jako legrace, než aby to bylo vážná věc. Ale u nás to mamka používala dost často, že jsme paňáři. Jenom pro všechny naše posluchače, paňár tady u nás v Plzni a v západních Čechách je malý zlobidlo, když to přeženu do velkého vyhraněného stavu, tak je to zmetek. Takže taky, ale i třeba Saturna jsem dlouho nevěděl, že se třeba používá, což rybáři často používají a ve zbytku republiky se používá vlasat. Aha, tak to by asi věděl víc brácha. To je asi větší vášnivý rybář, takže ten by asi použil Saturnu. Je naopak něco, co ze zbytku republiky, protože ty od mladého věku si procházela všemi reprezentacemi. Je něco, co tobě tahlo do uší vodinuť, ať už odkaďkoliv? Já asi spíš jsem... nedokázala dřív možná mládežnický kategorii rozpoznat, jestli holky jsou ze Zlína nebo z Olomouce nebo z Ostravy, ale teďka bych to už možná jako dokázala rozpoznat, ale celkem oni jsou takový spisovný a může se to zdát, že jsou víc jako slušný, ale ve finále bych to neměnila za svůj řeč.
Já co musím říct, a zdravím všechny svý přátelé do Ostravy, že jich tam mám pár a moje manželka je z Ostravy, tak třeba mě tahá hodně ostravština za uši, která je velmi, velmi krátká a tam se k tomu pojí krásná historka z jednoho z našich příběhů pana Vojtka staršího, když on po první třetině se Švédama vešel do kabiny reprezentační, když tohleto mužstvo trénoval a prohrávali 2-0, on přišel do kabiny a říká: hoši, to je na zvracení. Teďko koukal, viděl vlastně, že se nic neděje, že ty hráči jako na to reagují jak divně, než jak on to myslel. On říká: a když myslím na zvracení, tím nemyslím na pobliti, ale na otočení. Takže tohle je taková milá historka. Myslím si, že je fajn, že tenhle svět i v rámci České republiky je takhle pestrobarevnej. Je něco, co vlastně na Plzni máš hodně ráda? Vždycky jako, co se ti vybaví, mimo toho, že určitě se dostaneme, že k tomu, že ty jsi hodně spjatá právě se svojí rodinou? Myslím si, že nejvíc, co by mě jako asi první napadlo, by byla přesně jako rodina, protože už jsem z Plzně docela dlouhou dobu, je to od 17 let, takže zhruba 9 let. A kamarády tam mám, ale nedá se tomu říct, že mám tam vlastně jedinou kamarádku, kterou, jako za kterou jedu fakt jako ráda, ze kterou se vídáme, ale se zbytkem tam jako fakt já tam mám vyloženě jenom rodinu. Ale na Plzni se mi líbí asi to, že to není úplná Praha a že to není jako úplně to nejmenší město, ačkoliv jsem si hodně na jihu Čech zvykla a možná by jsem si teďka už jako ani život v Plzni třeba, když to tak jako přeženu, nedokázala představit, tak stejně mám furt ráda. Je vidět, že to je teda v té osobně rovině v těch vztazích. Tvoje rodina, ať už to jsou tvoje rodiče, bývalí sportovci, jako vádíš v příběhu, tatínek, bývalý ligový fotbalista, maminka, atletka, bratra, který je o 6 let starší, o 5 let, pardon, starší než ty, tak známe z reprezentačního v dresu naposled na klubový úrovni ve Spartaku Moskva. Takže vždycky vy, když máte příležitost, tak se podporujete navzájem. Jaký vlastně pro tebe bylo poprvé to odloučení od rodiny, právě když v 17 si šla do Mostu, přestože to bylo jenom 100 kilometrů? Teďka zrovna, jak jsi to řekl, tak mě naběhla úplně husí kůže po těle, protože ty vzpomínky jsou, to bylo fakt pro mě asi jedno z nejtěžších období. To druhý bylo, když jsem odešla do zahraničí, ale tohle to v těch 17 letech prostě odejde ještě malá holka z maminčiny kuchyně, kdy má každodenní servis, chodí do školy a vlastně v podstatě se stará jenom o to, aby stala do školy a šla na trénink. A 17 jsem se vlastně postavila na třídě budovatelů v Mostě, která je asi nejznámější, že víc asi zmiňovat nemusím, na své nohy. A jako to období bylo fakt hodně těžký a trvalo mi, dejme tomu třeba 4-5 půl roku, než jsem si zvykla na to, že jsem jako vlastně fakt sama. A k tomu jsem vlastně dodělávala poslední 2 roky gymnázia v Plzni, protože jsem nechtěla přestupovat. Chtěla jsem dokončit školu a mít maturitu z Plzně. Takže v tom to taky bylo, jako, a to asi ještě taky úplně moc nepřidalo. Ale bylo to aspoň záminka toho, jet domů a bejt to pondělí doma a nezůstávat v Mostě a nechystat se do školy v Mostě. Takhle hezky jsi to odmyslela. Co pro tebe bylo nejtěžší na tom začátku, právě když jsi byla zvyklá na tu rodinu, na to, že můžeš cokoliv sdílet právě s těma nejbližšíma? Já si myslím, že nejtěžší v těch 17 letech pro mě asi byla ta samota, že přijdu domů, nebo jsem přišla vlastně do toho svého pokoje a nikdo na mě jako nemluvil. S nikým jsem jako nemohla cítit, že ho mám po svém boku, protože vlastně od malička já jsem měla pokoj se svým bratrem, takže jsem byla zvyklá, že v tom pokoji stejně nejsem sama, takže jsem si ani nemohla v tom Mostě představit, že jsem ve svém pokoji v Plzni, protože jsem věděla, že v tom pokoji vždycky mám bráchu.
Takže já si myslím, že nejtěžší asi byla ta samota. Díky čemu si ji překonala? Já si myslím, že to byl ten chtíč toho, že vím, proč tam jsem a proč to dělám a že to byla moje volba, že nikdo jiný mi do toho, nechci říct, nedonutil, ale nikdo jiný mi neřekl, běž do mostu a buď tam sama, ale já jsem věděla, proč tam jsem a byla to přesně jako házená. Když ti bylo nejhůř, tak kdo byla první osoba, s kterou si komunikovala? To byla asi maminka. To byla asi mamka. já říkám do dneška, že je to asi hloupý, ale jako je to tak, že nebejt tady těch chytrých telefonů a to, co v dnešní době máme, tak si nedokážu představit před 20, 30 lety bejt někde v zahraničí a mít tohleto bez telefonu. A byla mamka ten člověk, který vždycky dokázal nalézt ty správné slova, které tě postavili na nohy? Mamka je člověk, který nás, já myslím, že můžu mluvit za oba s bráchou, který nás vždycky podporoval a vždycky nás dokázal, myslím si, že navést na tu správnou cestu, na kterou se máme dát, a možná z toho důvodu jsem se na ní obracela. I když to nikdy byly od ní použitý slova, který jsem nechtěla slyšet, a ona to asi i věděla, nebo ví, že slyšet nechci, ale v tu chvíli ona uznala za vhodný, že je třeba mi to říct, tak to řekne. A vím, že do dneška ona ty situace, jak my se cítíme s bráchou, tak ona se cítí úplně stejně, ona prostě žije život s náma. Hmm. A to není jenom ona, ale je to i za tátu. Když říkáš, že občas použila slova, která si nechtěla slyšet, můžeš být konkrétní? Nebylo to zrovna v té situaci, kdy mě třeba zrovna bylo nejhůř, že jsem přišla z tréninku ubulená a že prostě chci jet domů, tak v tu chvíli ona najela na ty samé moje city a jsem tam začala plakat taky, ale stalo se po zápase, že dokázala mi, že jsem ze zápasu byla natolik zklamaná, že ona tomu ještě přidala, že se na to nedala koukat a že to bylo fakt tragický. Aha. A to se stalo nespočetkrát. A to nejenom ona, ale i otec, a nejenom na mě, ale i na bráchu. Aha. Že oni si jako pro slova, který prostě cítili, že to tak je, tak to prostě řekli. Hmm. Co to s tebou udělala? Já bych byla upřímná, nasrání. Obrovský nasrání, ale postupem času, nevím, po jednom, po dvou dnech, tak to vyprchalo a dokázali jsme být zase normální, ale u nás v rodině, co se týká sportu, tak si myslím, že do dneška už ne v takové míře, ale do dneška to je hodně probíraný téma a hodně se tím žije. A není to jenom na mě, ale i na Jakuba, že prostě oni nám dokážou říct tak, jak to je, tak prostě nám nemažou med kolem huby, ale prostě nám napřímo prostě řeknou, co a jak. Naopak, je zajímavý, ty to právě popisuješ ve svém příběhu, bez frází. Jak je to s upřímností, podporou mezi tebou a Kubou? Mezi mnou a Kubou, já to mám, myslím si, že oba to máme na takový bázi, že se chceme navzájem podporovat, a ne, abychom si navzájem vyčítali to, co ten druhej vidí, protože já jsem v hokeji absolutní laik, i když to mám úplně od samotného bábetka, co jsem byla. tak hokej prostě je součástí mýho života kvůli němu, ale prostě tomu nerozumím. Nerozumím těm taktickým věcem, stejně tak, jako on se snažil pochytit něco z toho házenkářského světa. Ale to je jasný, že prostě každý na to máme jiný ten odborný a taktický pohled. Takže já se mu snažím být oporou. A i když jsou chvíle, kdy se nedaří jemu, naopak, když se mu daří, tak furt prostě zůstávat ta jeho ségra, která ho podporuje a ne která by ho posílala do kolen. A to sami dělá i on. Tomu rozumím, že je náročný
rozumět detailům toho jiného sportu. Nicméně třeba se znáte, myslím, docela dobře právě charakterově. A když si třeba viděla někdy, že brácha tomu nedává, co má, nebo on u tebe, dokázal jste si to třeba říct? Já k němu asi vzlížím natolik, že já bych si mu nedovolila říct něco, co se týká jeho profesionality nebo jeho přístupu k hokeji, protože jestli bych měla ve svém životě říct nějaký vzor, tak by to byl asi jenom on, že si myslím, že do dneška že žádný jiný vzor, kterým bych se jako řídila, asi nemá. Že on byl, myslím si, že to tak je, že on byl takovým tím hnacím motorem, že jsem viděla, že on je v chlapech v Ačku v Plzni a už hraje a že já jsem to chtěla taky. Takže prostě vždycky to byl možná takovej ten hnací motor, že jsem prostě mu chtěla být takovým, nechci říct stínem, ale prostě dokázat něco, co dokázal on. A byla chvíle, kdy on se třeba řekl nějaký jeho jako poznatky nebo něco, ale já mu to buď jako odvrátím a nebo to přijmu, ale většinou se o tom dokážeme bavit, že jako to, co on mi poví, tak já to prostě přijímám. Myslím si, že Kubovi se tenhle podcast bude poslouchat velmi dobře. Ne, to je jestli krásný. Vydrží. To je samozřejmě, tohleto je krásný. Ty, jak popisuješ i ve svém příběhu, tak ty jsi vyrůstala od malička v hokejovém prostředí, protože jste se kamarádili s bratry Kubalíkovými, ať už se starším Tomášem, nebo zejména ty si chodila do školky a do školy s Dominikem, současným hráčem Chicago Blackhawks. Jste s Dominikem třeba doteďka v kontaktu? Napíšeme si, když svátky, narozeniny, když má nějaký úspěch, stejně tak on mě. A jako vyrůstali jsme spolu, zažili jsme spolu nějaký roky, takže ten kontakt se jako nestrácí v takovémhle směru. Doporučuji opravdu přečíst si příběh, kde hezky o tom mluvíš. Já navážu na to, na ten, ty jsi říkala, že ten druhý velmi náročný přechod byl, když jsi šla v roce 2018 tvoje první zahraniční destinace maďarský ERT na jihu Budapešti. Já jsem u toho svým kouskem byl, takže znám ty podrobnosti. Co vlastně tenkrát jako se v tobě dělo a v jaký jiný úrovni to bylo vlastně náročný pro tebe tenhle přechod? Tak nejvíc náročný si myslím, to už asi bývá všude, je jazyk. A bylo to i tím, že já jsem angličtinu neměla na nějaký úplně super čupr úrovni. Takže já jsem fakt byla hozená jak ryba do vody a měla jsem tam jenom samý cizinky kolem sebe. V tu době jsem byla z toho nešťastná, že tam se mnou není nikdo jiný, ale když se na to kouknu zpětně, tak jsem za to nesmírně ráda, protože člověk se nejvíc učí, když mu to nikdo nepřekládá a když musí sám zabrat. A, takže to pro mě byly nejtěžší půl rok, bych řekla, nejtěžší rok. Ve finále jsem tam byla 2 roky v Maďarsku. A jako když to vezmu zpětně, tak nevím, jestli by jsem šla znova na první zahraniční angažmá do maďarského klubu, protože to není jako úplně procházka růžovým sadem, ale můžu říct, že mě to asi posilnilo natolik, že já nechci říct, že to je pro mě teďka strašně jednoduchý jako být z domova, ale je to prostě úplně o ničem jiným a člověk prostě pozná, jak to chodí v těch jednotlivých státech a že to Maďarsko fakt jako není sranda. A v čem to nebyla sranda? Mimo toho jazyka? Asi to bylo i o tom, o trenérce, která myslím si, že byla hodně přísná, nechci ji přirovnávat k nějakému jako vojevůdci. Ale souhlasím, jako samozřejmě široký veřejnosti to jméno nebude známé, Edina Borsos,
bývalá sama házenkářská reprezentantka a člověk, který působil v roli generálního manažera 15 let pro francouzskou házenkářskou reprezentaci, v současnosti připravuje nebo pomáhá připravovat tým USA na olympiádu až do roku 2028 v Los Angeles. V současnosti se soustředí na Paříž a je to generál, popsal to velmi správně. Maďarsku to nikdo nepouští, ale zdravíme jí tímhle. Ano, je to tak. A já nemůžu říct, že jsem s ní měla špatný vztah, nebo já nejsem asi ten typ hráčky nebo člověka, který by si dělal zbytečný problémy. Já bych se asi nepřerovnala úplně k balkánskému stylu hráče, který když přijde, tak musí být slyšet, vidět a musí být po něm, a já naopak se snažím adaptovat tomu týmu a adaptovat, co ten tým a ten trenér po mně chce. A u ní to bylo dost náročný, i vzhledem k tomu, že jak byly stavěny a vedený tréninky, že to bylo mířené na to, aby jsme nemohli odjet na 2 dny domů, ale aby jsme tam zůstali, protože trénink byl zrovna v té době, kdy jsou 2 dny volna, tak byl uprostřed toho času, kdy ten člověk může trávit prostě doma, a v tomhle tom ohledu to fakt bylo jako, to bylo jako psychicky hodně náročné. Markéta, nebylo to tenkrát vlastně tím, že ty už jsi byla v té době se svým přítelem současným Tomášem a právě jak jsi navázaná na rodinu, tak si neměla tenhle čas, který si potřebovala, tak o to pro tebe bylo těžší? Myslím si, že mě v hlavě lítaly i nějaký takovýhle myšlenky, ale my vlastně jsme spolu od té doby, kdy já jsem byla v Mostě, a potkali jsme se na házenkářském zápase, takže ono samýho začátku věděl, že já jsem házenkářka, že jsem cestovatelka. A věděl i to, že mám prostě namířeno výš než jenom v české lize, nebo jenom v uvozovkách. Takže myslím si, že naopak on byl takovej ten motor, který mě utěšoval a který mě podporoval a který za mnou jezdil každý 2 týdny. Takže do dneška on je mi asi hodně velkou, ne-li tou největší podporou. Hmm. Víš, co mi řekni? Jak je to právě z toho pohledu, že ten model, že žena jde za mužem, je jako standardní. Nicméně v tom vrcholovém sportu tohle je právě náročný, i vy ženy, jak máte víc emocí a tak dále. Bejt vlastně venku sama a jak právě potom je nutný pro vás ten kontakt, ať už v první fázi třeba, když jsi popisovala s rodinou, a právě v druhý pak s tou nejbližší osobou, což je teďko Tomáš, tvůj přítel. Jo, je to tak, že já potřebuji fyzický kontakt, a když jsem byla vlastně 2 roky Maďarsko, rok Německo, takže během 3 let my jsme fakt neměli delší období než 2 týdnů, že jsme nebyli spolu, takže to jenom díky němu. Vlastně jako když mě vyšel čas, ať už před repre, nebo když zrovna bylo volno, tak jsem hnala domů zase já, takže převážnou část je na cestách zkrátka on. A my to máme nastavený tak, myslím si, že můžu mluvit v tomhle směru i za něm, že já bych sem nikdy nechtěla, aby za mnou šel chlap a musel si tu práci hledat, a nebo nedej do bože, by byl nějakým způsobem závislý na mě. Protože já vím, že moje kariéra a ženská kariéra nemusí být tak dlouhá. Samozřejmě, že může být stejně dlouhá jako u mužů, ale nebývá to tak. A stejně tak to má i Tomáš. Já vím, že on by, já by sem nesnesla to, aby on mě tady týral tím, že nic nedělá a že je závislý na mě. A my to prostě máme oba dva nastavený tím způsobem, že já teďka hraju, on cestuje, on se stará o Valinku, o dceru a zařizuje barák a prostě víme to, co nás čeká potom. Mm. Když říkáš to, že by si nesnesla to, aby tě otravoval tím, že nic nedělá. Z těch zahraničních destinací, kde jsi byla, ať už Erd v Maďarsku, Thüringen v Německu, nebo v současnosti Kristiansand v Norsku,
Jaký jsou třeba zkušenosti tvých spoluhráček z tohohle? Jsou tam i ty negativní věci, že třeba ten muž přijde za tou holkou a potom vlastně, když on není ve svý kůži, tak to má nějaký vliv na ten výkon? Já vím přesně, co chceš jako říct, protože spoustu takových spoluhráček jsem měla a mám, ale myslím si, že to je prostě o tom, jak to ten člověk má nastavený. A pokud to mají daný tak, že spolu jdou a že v zahraničí si budou něco budovat, anebo prostě chtějí trávit ten čas jenom spolu a v hlavách mají jasný, že prostě jsou tam kvůli ní a on má práci jakoukoliv, tak to prostě přijímají. Ale já vím, že Tomáš je typ člověka a typ chlapa, který by tohle to nechtěl. A asi i pro mě je prostě rodina to, že chlap je hlava rodiny a chlap by měl mít takovou tu stálejší práci než ta ženská. Takže myslím si, že stejně to má i Tomáš, že Tomáš by prostě nedal to, už ho znám dost dobře na to, že by prostě nezvládl tu roli toho, že by měl být tady a měl být 24 hodin na gauči a jít možná do obchodu a stoupnout si do kuchyně a něco sem tam ukuchtit. Vím, že on takovýhle není a já by jsem za to byla ráda, ale ne, vím, že on by se tím prostě trápil. Takže Tomáš má svoji práci a k tomu ještě cestovku po Evropě. Dalo by se to tak nějak říct. Jak vůbec, když jsme u tohohle, jak potom bylo složitý, protože do Erdu, což jak jsem zmínil, je na jihu Budapešti, tak do Thüringenu, což je Erfurt, to nebylo daleko, ale teďko přece jenom do Norska je to o notný kus dál a zejména během covidové doby. Jak vlastně často se tam mohli třeba vídat? Tady to Norsko, tady tohle ten rok, toto angažmá je asi z mého pohledu, může se zdát jako nejtěžší, ale já jsem z toho třeba měla úplně největší obavy z toho, že prostě nemám ten pocit sednout do auta a jet po zápase domů, i kdyby se měla doma trávit třeba jenom den. Mm-hmm. Takže z tohohle jsem měla největší obavy. Na druhou stranu si myslím, že pro mě bylo covidová doba pozitivní v tom, že mě vyléčila z určitých plánů a z určitých nějakých měsíčních posunů, že já jsem prostě chtěla vědět, co bude tehdy a tehdy, v ten a v ten den. A dalo by se říct, že jsem měla celou sezonu naplánovanou, kdy bude volno, kdy pojedu domů, kdo přijede za mnou. A myslím si, že tato doba mě právě že z tohohle toho vyléčila, protože se nedalo vědět, co bude za týden, co bude za dva. A vlastně v dnešní době už si říkám i to sami, že nevím, co se stane zítra. Takže v tomhletom je to jednodušší. A vlastně je tohleto angažma i spojený s tím, že já se fakt cítím, ať co se týká města, ať co se týká týmu, tak se cítím asi nejlíp za tím, co jsem kde byla. Ke Christian Sandu se určitě ještě dostaneme, k Vipers. Když říkáš to, že jsi vyléčená z toho jako plánování, vyhovuje tě to? Já si totiž myslím, že jsem se předtím hodně svazovala a hodně se na to upínala, kdy bude volno a kdo za mnou kdy přijede, ale teďka mi připadá, že tak jako víc dýchám a víc si užívám ten čas a že prostě ty věci přijdou a přijdou tak, jak mají. A jde to jako i bez nějakého toho plánování. Hmm. To tak jako vnímám já sama za sebe. Hmm. Že když to necháš plynout a netlačíš na pilu, tak ty věci přichází k tobě místo, aby ty si přicházela k ním? Dá se to tak říct. OK. Pojďme ještě k pasáži nebo k roční tvý účasti v týmu Thüringenu, což je tým, který patří historicky k velmi úspěšným týmům v rámci německé Bundesligy. Ty jsi tam působila v sezóně 2020-2021 a stala se nejlepší střelkyní Bundesligy. Bylo to i díky tomu právě, že ten přechod, jak jsi říkala, z toho Maďarska, kdy to nebylo úplně ono, tak najednou se cítila volnější a mohla si
mohla si právě líp dýchat, tak se to projevilo na těch výkonech tvých? Úplně, když jsi o tom začal mluvit a vykládat, tak první slovo, co mě napadlo, bylo, že jsem byla free, a ty si použil slovo, že jsem byla jak uvolněna. A jo, jako myslím si, že po těch 2 letech jsem přišla do klubu, kde jsem se, mohlo to být asi vidět od samého začátku, že jsem se cítila komfortně, cítila jsem se tam dobře a myslím si, že to je i hodně zapříčiněn tím, že jsem Herberta, trenéra Tyringenu i současného, znala už, dejme tomu, 3-4 roky předtím, byla jsem s ním v kontaktu i s DHK Baník Most, jsou jejich tradiční zápasy v létě přípravný, takže jsem s ním fakt byla v kontaktu, by se dalo říct. A pro mě to bylo takový asi v tu dobu vysvobození, že jsem zase našla to, že mě ta házená baví a že to není jenom o tom drill, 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 jako v Maďarsku, že člověk musí být na 120% na každém tréninku, na každém zápase a člověk nebere ohled na to, jestli je zraněný, jestli ho něco bolí, nemocnej, ale že prostě je to o tom hlavně být připravený na ten zápas. Tenhle ten tým, to je tým, který dřív byl i účastník Ligy mistryň, vlastně bylo to součástí tvoje spoluhráčka z reprezentace Iveta Korešová, dřív Luzumová. Herbert Miller vždycky dovedl vystavit kompetitivní tým vzhledem k nízkému budžetu. Třeba dovedeš si představit, kdyby tenhle tým měl právě větší rozpočet a větší ambice, že tam zůstaneš? Já si myslím, že minulý rok, někdy leden, únor, přišla nabídka, možná kontakty nějaký, kdy jsem začala mluvit poprvé s Vipers. A pro mě byl vždycky cíl a taková další meta vstoupit na něco, co je nad ničím. Já bych sem asi z Tyringenu neodcházela, kdyby jsem nedostala nabídku, kterou jsem dostala, a to hrát Ligu mistrů. Ale já jsem byla minulý rok, nebo dejme tomu před 2 rokama přesvědčená, že mám v Tyringenu podepsanou smlouvu na 2 roky a že tam 2 roky zůstanu. A odešla jsem jenom z toho důvodu, že jsem cítila, že mám nabídku do lepšího klubu a to je vždycky pro mě něco motivačního a něco, co si chci splnit, jestli jsem schopná dokázat zase schod o něco vejš. Šla si do země házenkářsky zaslíbený, kde není to moc často, ale kde ženská házená je populárnější než ta mužská, jenom pro posluchače, který nesledují detailně házenou. Tak norský ženský nároďák od první medaile, kterou vyhráli na olympijských hrách v jihokorejském Soulu v roce 1988, bylo tenkrát medaile stříbrná, tak získali až do dneška 30 medailí, z toho 14 zlatých, 8 z mistrovství Evropy, 4 z mistrovství světa a 2 z olympijských her. A Markéta přestoupila právě do vítězkyně Ligy mistryň, což tenkrát ještě si při tom podpisu úplně nevěděla. Tam se povedl ještě další husarský kousek, protože v týmu, kde ty jsi, který je mezinárodní, tak působí další naše vynikající česká hráčka Jana Knedlíková, která předtím získala 3x s děrem. Tak vlastně jaký tohle byl sportovní a kulturní šok pro tebe? Pro mě to bylo něco, já nechci říct, na co jsem v životě čekala, ale co jsem si možná tak jako snila a něco přála. Nikdy jsem nebyla v tom mém snu nějaká konkrétnější, že zrovna který tým, ale myslím si, že to bylo něco přesně, co se teďka odehrává, a to, že to je kvalitní tým, kvalitní spoluhráčky, a to, co jsem poznala tady, tak se myslím si, že za celý svůj život asi nejenom v té házenkářské český mentalitě nepoznala. Pojď nám to popsat.
všechno to, co jsi vyjmenoval, jejich úspěchy a zlatý medaile, tak si myslím, s tou prací, kterou oni tady mají a jaký zapálení a jakou mentalitu a jaký přizpůsobení těch tréninků mají, tak si myslím, že pak se není divit těch úspěchů, co oni dokázali. Protože tady to přesně, ano, je to o tom drillu, je to o těch tréninkách, ale není to prostě jenom slepě a hloupě se huntovat na házenkářských hřištích, ale je to prostě o tom životu kolem, je to i o posilovně, je to o nastavení hlavy a je to prostě o připravenosti celého těla k tomu, aby prostě ten výkon a ten úspěch byl. Jaký je to teda nastavení hlavy v norském pojetí? Já si myslím, že je tu hodně velký důraz kladený i na to, jaký je soukromí každý ty hráčky. A je to přesně o věcech, jako že není tady pro ně důležitý jenom, co se odehrává na hřišti, ale i to, jak se člověk cítí mimo něj. Takže tady je prostě, když dám příklad, zrovna teď by jsem přišla za trenérem, že mám nějaký problémy, neštěstí, nedej bože něco, co se jako událo v mém životě a že by jsem to potřebovala dořešit, tak tu vždycky bude v přednosti komunikace s ním, aby on to věděl a on je prostě schopnej udělat nějaký kompromis pro obě dvě strany, aby se domluvili na tom, aby to prostě bylo pro ty obě dvě strany v pohodě. Hmm. Aby se to jako cítili. Hmm. Vy tam máte hvězdné hráčky, které jsou právě i v rámci celého Norska velmi známí a vystupují v reklamách. Zmíním Noru Merk, Katrin Lunde, Heidi Leke, přestože ta porodila a celou sezonu vlastně byla mimo. To jsou hráčky, které přesahují házenou a přesahují ten sport. Jaký tyhle hráčky jsou vzory pro vás lidsky a na hřišti? Já jsem strašně vděčná za to, že s takovýhlema hráčkama můžu působit v jednom týmu a vnímat je jako ty osobnosti a jako ty paní hráčky na hřišti, protože každá z nich je úplně odlišná a přesto jsou to, jak si řekl, že přesahují všechno, tak jsou to prostě fakt vházený paní hráčky. A s tou poslední jmenovanou z Heidi Leke jsem neměla tu možnost být na hřišti, ale v soukromí ji lehce poznat. A myslím si, že každá z nich je v soukromí úplně jiná než ve finále na tom hřišti. A tak si myslím, že prostě jsou to osobnosti. Když říkáš, že každá je jiná, tak řekni od každý jednu charakteristickou vlastnost, v který tobě je vzorem třeba. Já mám vzora jenom jednoho. Jasně, to už jsi říkala, ale každý tě, nebo inspirací nějakou, dejme tomu. Já asi nevím, jestli jako úplně inspirací, ale prostě například Nora je typ hráčky, která jde, když to přeženu, i přes mrtvoli na to pro vítězství. Ať hraje proti kamarádům, nejlepším kamarádům, proti komukoliv, tak prostě vždycky je to prostě jediným se počítá vítězství a neexistuje nic jiného. A to je jako fakt vedený, každý sportovec to v sobě má, ale u ní já to vnímám nějakým způsobem jako až extrémně. A já neříkám, že to je špatně nebo že to je dobře, prostě ona to tak jakoby má. Hmm. A u Katrína bych jmenovala asi to, jakým způsobem je ona připravená na každý zápas, ať se jedná o ligové, nebo ať se jedná o ligu mistrů, tak pro mě je to jako docela hustý. Samozřejmě je neskutečný tahle všechny hráčky, který zmiňujeme, tak mají všechny trofeje z národního týmu nebo na klubové scéně, který si dovedete vůbec představit. A Katrin Lunde je golmanka, který je 42 let a je neuvěřitelný, co má za sebou a právě co v tomhle věku vůbec předvádí. Jako přední fakt smekám, fakt klobouk dolů, protože v její věk si zrovna řekl,
A myslím si, že kdo by ji sledoval, ať už na tréninku nebo při zápase, tak by nikdo neřekl, že ve 42 letech je schopná předvádět to, co předvádí. Market, my tenhle podcast natáčíme 6. května. Zítra vyhrajete odvetu proti Lublani, čtvrtfinále vlastně, pokud zítra to zvládnete, protože minulý víkend jste v Lublani vyhráli 32-25 a jste na velmi dobrý cestě na Budapešti do MVM nádherného domu, kde premiéru to mělo během letošního mistrovství Evropy v Maďarsku a na Slovensku. Je to něco, co byl si měla v hlavě, nebo prostě jsi to nechala tu házenou plynout, až jsi k tomu vlastně takhle došla? Natáčíme to den před tím zápasem. Natáčíme to den a ze vší pokorou samozřejmě. Ještě je dobrý říct, že vlastně vy jste tenhle ten tým Lublaň měli ve skupině a v první polovině února jste je roznesli na kopy těch 37-20 a i u nich na podzim jste vyhráli o gól. Je to samozřejmě tým, který je velmi dobrý, má tam hráčky, třeba Andreu Lekic, což je bývalá nejlepší házenkářka světa, Alison Pino, skvělá reprezentantka ze spoustou titulů za pasem. Takže samozřejmě obezřetnost, jo, z druhé strany v té formě, v které jste teďka vy, tak by to byla velká havárka, kdybyste do Maďarska nedojeli. Řekla bych, že by to byla až hamba, ale jak říkáš, je to den před tím zápasem. Já nechci vůbec nic zakřikávat, protože přesně tenhle ten krok, ať se může stát, že to je jednoduchý, tak je ten nejtěžší. Člověk může mít v hlavách, že se vede o 7, ale do toho zápasu si myslím, že je důležitý vstoupit, jak kdyby to bylo 0-0 a šlo o všechno, až tady ten zápas. Takže jo, já doufám, že se to stane. A jestli jsem to nechala plynout, anebo to bylo v mý hlavě, já si myslím, že jsem to určitě v hlavě měla, že jsem to, nechci říct, že myslela jenom na tohle, ale ono se to jako může možná zdát i jednoduchý, ale prostě v tom životě se může stát tolik věcí a myslím si, že to je i o nějakým určitým štěstí. A když prostě člověk chce a dělá pro to maximum, tak to štěstí se přikloní a to si myslím, že se asi mi i děje. Je evidentní, že jsi spokojená jak v Norsku, tak na hřišti v klubu. Jak to je třeba, nebo jak se řeší konkurence v rámci takového velkého týmu? Protože ty jsi přišla do týmu, kde na své pozici máš vlastně mladou norskou hráčku Ragnhild Valledal, s kterou se docela dobře dělíte o ten čas. Jak je to komunikovan s trenérem a mezi váma třeba tohleto? V takovémhle klubu už samozřejmě konkurence je vždycky a myslím si, že konkurence je třeba, aby člověka dotáhla do určitých výkonů, ale na takovýhle úrovni už to je prostě o tom se podporovat a jít za společným cílem, protože jedna věc je konkurence a druhá věc je, že to je týmový kolektivní sport a ten tým a stejně i ta moje, dalo by se říct, konkurentka chce to samý, co já. Takže to, která je v tu chvíli úspěšnější na tom hřišti, tak prostě hraje. A přesně tak ona, Rek, jak si jmenoval, já to jméno ani rák do vále dál, nechci úplně zkomolit, ale ona je, já můžu říct, už z mý pozice teďka mladší, mladoučka, je šikovná a myslím si, že jí tady hodně prospěl minulý rok. No. Že na začátku sezony se cítila hodně ve svý kůži, ale furt si myslím, že má věk na to, na nějaký výpadky, nechci říct jako úplně výpadky, ale že to prostě, ta váha není úplně ještě tak na ní.
její 24 let a je třetí sezonu v Kristiansandu. Mně tam přijde až neskutečně, když se podívám jako na ty absolutní statistiky, tak vy je máte skoro jako skoro identický, když to řeknu, na jako ne v té jedné věci, ale když to víme napříč, až už počty gólů, hrací čas a tak dále, že to jako takhle vyšlo. Já si myslím, že to musí být super pro trenéra. Přesto budu mít jednu otázku, která se týká té nadcházející sezony. Protože vám na levou spojku, nebo nevím, jak o tom trenér uvažuje, přijde ze Sevenhofu Jamina Roberts, což je skvělá švédská hráčka. Jak vy to tohleto cítíte? Nebo jak tohle, když hrajete dobře, předvádíte obě dobrý výkony a přijde vám ještě takováhle hráčka jako světového kalibru? Těch zápasů je tady za tu sezonu tolik, že si myslím, že tři spojky na jednom postu a jako je to hodně, samozřejmě, že ta doba se bude muset nějak rozlišit. Na druhou stranu nám odchází velmi zkušená Bella Gulden, což si myslím, že je ohromná ztráta. A jestli on má na mysli nás kombinovat střelecký spojky se střední spojkou, a nebo každou nějakým způsobem rozložit do těch zápasů. Já si myslím, že to všechno bude jenom o nás, jak my se k tomu jednotlivě postavíme a jakou roli si v tom týmu zase v létě a na začátku té sezony najdeme. Takže, jak říkám, těch zápasů bude tolik, že to ve finále třeba může být úplně jinak. Z druhé strany je třeba říct posluchačům, že pro vás se vším respektem k norské lize je zrovna norská liga, její základní část byla procházka růžovým sadem a málo který zápas jste nevyhráli, jak se říká, v vagon, akorát v září jste tam měli jednu remízu, jinak jste měli čistý štít a jasně jste došli z prvního místa do playoff, teďko v playoff jste vyhráli jasně čtvrtfinále poměrem 2-0 a čekáte už na semifinále. Jenom mi tam ještě vysvětli, já vím, že tohle je skandinávský styl, tam první osmička jde do playoff, klasicky do čtvrtfinále, ale vy máte tu výhodu si vybírat soupeře, jestli to říkám dobře. Jo, je to tak, pro mě to byla taky novinka, taky jsem o tom nevěděla, ale ten vítěz základní části ligy, tak si poté může vybrat soupeře, který je mu vhodný a myslím si, že si nemůže vzít pouze druhýho, jestli to říkám správně, ale ze zbytku postupujících v tom playoff si může vybrat, koho chce. Protože vy jste si vzali sedmý Fredrikstad, osmý byl Bjassen, který by to bylo klasickým a zvolili jste to kvůli cestování, jo? Je to kvůli cestování, protože Fredrikstad je dojezdová vzdálenost autobusem do 4 hodiny duším a do Bjassenu bychom museli, to je vlastně Trondheim a tam bychom museli letět s přestupem přes Oslo do Trondheimu nebo přes Bergen do Trondheimu. To je taková docela zajímavost. Nepředpokládám, že na cestě za titulem norským vám někdo bude překážet. Věřím tomu, že zítra to zvládneme a budeme fandit v černu, ať už někdo v ledišti nebo na dálku ve Final Four. Ty říkáš, že život v Kristiansandu, v městě, který je pátý největší norský město, je trošku, když teda si zase přihřejeme polívčičko, vrátíme to k Plzni, je o kousek menší než Plzeň, že tam život je dobrý. Tvůj přítel Tomáš tam za tebou lítá, vlastně lítá tam někdy, předpokládám, s Valinkou, jeho dcerou z prvního vztahu, jak popisuješ i v příběhu. Chodíte často do nejhezčí vzov v celém Norsku? Byli jsme v Dýrem parku, jsme byli v létě. Ta zoo spojená s akvaparkem je fakt obrovská a je fakt nádherná. Dalo by se říct, že tam jsou i takové určité atrakce pro děti, takže navštívili jsme už. A všem se líbí?
všem se líbí. Všem se líbí. Normálně, Market, jak mluvíš o Norsku, tak si myslím, že by si tě možná mohla poslechnout nějaká cestovka, děláš jim velkou reklamu, protože já když tě poslouchám, tak mi to dává chuť do téhle země a do vašeho města, kde hrajete házenou věc. Víš, co mi řekni, na co ty se jako teďka mimo házenou nejvíc těšíš? Na rodinu. To je vždycky jednoznačná odpověď, že vlastně, když se mi někdo zeptá na nějaký koníčky nebo co já tak ráda dělám, tak pro mě to je jednoznačně trávený čas s rodinou. Samozřejmě, že to je koukání na kde jaký sporty a především na sledování bráchu, ať se mi hne kdekoliv. Ale v současnosti je to především čas trávený jedině s rodinou. Říká Markéta Jeřábková, dnešní host Bez frází plus. Markét, děkujeme pěkně za milý rozhovor. Přejeme ti, ať se ti daří, ať zvedáš trofeje, nejlíp, ať jich zvedneš co nejvíc teďko v nejbližším čase. Vám ostatním připomínám Markéty příběh, který si můžete přečíst na stránkách Bez frází pod názvem Jeřábovo ségra. Ať se vám daří, mějte se hezky a u dalšího dílu Bez frází plus naslyšenou. Děkuju. Ahoj.